Posloucháte podcast program HRování, který propojuje svět vývojářů a HRistů. Do podcastu si budeme zvát lidi aktivní ve vývojářské komunitě, jako jsou zakladatelé a mentoři z juniorních vývojářských komunit, speakři z oborových konferencí, HRisti a rekruteři specializující se na oblast IT. A dále uslyšíte příběhy začínajících programátorů. Podcastem vás provede Šarka Kousalová, Tech Talent Acquisition Specialist ze společnosti Atakama. A Vojta Mádr, CTO Motion Labu a spoluautor podcastu Do dnešního dílu jsme si pozvali Libora Matuše. a Libore. Ahoj, čau, čau, díky za pozvání. Víš si nějak představit? Moje profesní specializace je biohacking, což je vlastně nový směr, který se zaměřuje na chladovou terapii, dýchání, rozumnou míru odpočinku, hlavně implementovanou v mým podání do pracovního prostředí, což je něco, so co mě baví asi posledních sedm let. A osobně hodně vyrůstám i z různých zkušeností ze sportu, vlastně z práce s profesionálními sportovci, ale i ze své vlastní zkušenosti v tomto směru a z různých vlastně životních zkušeností s různýma trablema právě se zdravím, s kterými mohla třeba čínská medicína a snažím se to všechno integrovat vlastně do použitelného formátu, který je vlastně dostupný pro běžný lidi tady, jak jsme prostě v kancelářích za těma e-mailama a tak tady a teď. Děkujeme za představení. Ty už to trošku naťuknul. Ten důvod, proč jsme si tě pozvali do podcastu, aby jsme se právě pobavili o tom, jak ty praktiky, které nám představíš, se dají použít vlastně v tom pracovním prostředí. Konkrétně se teda budeme bavit o tom, jak se vyrovnat se stresem jako zaměstnanec a také jak tomu přistoupit jako vlastně manažer toho zaměstnance. Takže já možná na začátek položím úplně takovou obecnou otázku a pak uvidíme, k čemu se dostaneme dál. Ke každé práci patří nějaký stres, se kterým se musíš vypořádat každý den, takže je otázka, jak vlastně se s tím stresem vypořádat jako zaměstnanec. Tím praktickým řešením jsou podle mě mikropauzy. To jsou takový, někdo tomu říká, mini důchody. Takový pauzy v průběhu dne, kdy děláme nějaký cílený antistresový cvičení. A to by mělo být něco, co doopravdy měřitelně funguje. To znamená, mačkání antistresového balánku možná je fajn, ale to, co já myslím na tomhle místě, tak jsou spíš různé praxe třeba s cvičení cvičeníma, ať už je to jenom jako dlouhý táhlej výdech, který mě soustředí, uklidní, přitáhne zase do toho, co je tady a teď. Takže právě tady ty mini důchody jsou, nebo mini pauzy jsou jedna z nejjednodušších možností, jak si můžu tu hladinu stresu snížit, což je i měřitelný, ale pro nás asi nejdůležitěji pocititelný v rámci toho, jak dokážeme potom fungovat a jak se cítíme třeba večer. Protože pokud přes den uděláte třeba Dvě, tři, čtyři, tady ty mini pauzy na půl minuty, na minutu, na dvě minuty. Ten čas není nějak omezený výrazně ani tou spodní, ani tou horní hranicí. Tak vlastně zjistíte, že se večer cítíte o něco líp. A když to takhle děláte týden, dva, tři a uděláte z toho pravidelný zvyk, tak vlastně budete vnímat, že večer ta energetická hladina je čím dál tím lepší, protože vy jste vlastně utlumili takový ten stresový ohníček, což je něco, co stojí poměrně dost energie a my si to málo kdy uvědomujeme, ale se to jeden z důvodů, proč já ty slova stres a energy management často používám dohromady, protože vlastně stres a energy management nemůžou být jeden bez druhýho. Jak si ten člověk má návyk na ty pauzy udělat? To je dobrá otázka, to je asi nejdůležitější otázka, kterou tady máme, protože ty techniky vlastně dneska už nejsou až zas tak velký tajemství. Samozřejmě je rozdíl komu co funguje, od koho to máte přesně, jak dobře třeba ten člověk jako rozumí tomu, jestli to má jenom někde popsaný, nebo jestli jako se tím zabýval hlouběji, ale ty techniky nejsou to největší tajemství. Právě to největší tajemství je to, co adresuješ Vojto, a to je to, jak to teda dostat do toho života. Jakože když to vím, tak jak to opravdu i dělat. Což je diametrální rozdíl. To známe z praxe i z nějaké jako teorie. Třeba ve vzdělávání. No a prakticky, co mě hodně dobře funguje, tak jsou připomínky, ale ne ty na telefonu, protože těch už máte asi i tak jako dost a člověka to spíš naštve, anebo vyruší, anebo taky připraví o energii, protože neustálý vlastně vyrušování pozornosti je Velký takový řekněme, energetický upír, protože ono pokaždé, když musíte tu pozornost shiftnout nebo někam jako uklonit stranou, tak dostojí energii a stojí to mnohem víc, než se zůstali soustředění na tu jednu věc, co zrovna jako děláte. To znamená, ty upomínky v mým podání nejsou to, že vám pípá telefon nebo hodinky, ale to, že máte v prostoru třeba položenou nějakou věc, která je netypická, jako že si dáte třeba červenou mašli na kliku. Teďka jsme tady ve studiu, jo? takže teďka bych si klidně mohl pověsit červenou mašli na kliku a když odsud budu odcházet, tak si budu říkat, ty tady je mašle na klice, co to tady dělá? Že běžně kanceláři nejsou červený mašle na klikách. No a to mě upozorní, hele, že se mám zamyslet, proč to tady je a ta myšlenka mě dovede k tomu, že vlastně jediný důvod, proč jsem to sem dával, je to, abych si připomínal ten zvyk, že aha, teďka jsem chtěl udělat dechové cvičení, uklidňující, aktivující, chtěl jsem si udělat pár dřepů, třeba abych navýšil vlastně srdeční činnost, zrychlil tepovou frekvenci, zlepšil x dalších parametrů vlastně v průběhu tady toho něco náročnějšího pohybu a to je něco, co vlastně mi pomůže ten zvyk budovat dlouhodobě. To zná ve chvíli, kdy mám svůj prostor, což je velká otázka samozřejmě ve sdílených kancelářích, ale pokud máte aspoň minimální kontrolu nad svým prostředím, tak určitě umístit tam do prostoru něco, co bude ten váš vizuální symbol a vizuální kotva toho, co jste se rozhodli dělat. Neboli pečovat o sebe aspoň na 30 až 60 sekund několikrát za den. A tahle ta péče o sebe, jako může být nějakou formou nějakého cvičení nebo to, co ještě jiného vlastně můžou lidi dělat, aby se uvolnili? Ono je široká řada cvičení. Když to vezmeme zhora, tak jsou dvě takové základní formy. Jedné je právě to uvolnění, uklidnění, který zmiňuješ, a druhá je aktivace. A my vlastně je dobře, když známe oba dva ty proudy a oba dva nástroje, protože někdy jsem unavený a rád bych si jako přidal energii. A někdy jsem zase takový třeba přehnaně excitovaný a potřebuju se uklidnit. Celkem asi sami dobře rozeznáme, v kterém tom stavu zrovna jsem. Takže ve chvíli, kdy se potřebuju nabudit energii, už tak jako u toho pospávám, nebo já nevím, přišla třeba nějaká stresová událost a potřebuji být víc aktivovaný na to, abych to řešil a dodat si kuráž, tak to můžou být různé formy aktivačního dýchání nebo hyperventilace, která je vlastně běžná v pránajamě nebo dechových cvičení, který pochází ala z jogy nebo z východu a kde to dýchání vypadá třeba jako velmi krátký, rychlý, takový dynamický dýchání, který můžete vidět někdy u sportovců nebo lidí, kteří dělají třeba nějaký fyzicky náročnější kousky. Já to taky používám, že vlastně to aktivuje hormonální systém, vylučuje se do oběhu víc takzvaně stresových hormonů a ty jsou skvělý právě pro tu aktivaci, že to nástroj nějaký systém, který to tělo má, že pak to může vypadat jako <laughs> krátký, rychlý, ostrý, koncentrovaný nádechy a výdechy, kterých provedete jenom pár, jim může být pět, osm. Není o to se jako zdejchat, což je něco jako se zdrogovat, prostě se můžete dýcháním dýchání uvést do různých stavů. Tady nám nejde o žádný stav, ale o to, aby jsme vlastně vybudili ten organismus do akce, do skvělých cvičení, například i před sportem, ať už děláte vytrvalostní různý sporty, jako je běh, kolo a podobně, nebo maximální síla, po případě nějaký kombinace, ať už je to cokoliv, se tenhle ten typ dýchání vám skvěle může pomoct vybudit síly. I na té fyzické, ale i na té mentální úrovni. A u tu mentální nám asi bude v práci častěji. Ještě možná dodám k té aktivaci další, já už jsem zmínil trochu předtím, jo, ale superový formát je dřepy, takzvané kancelářský dřepy. A to je vlastně to, pokud umíte dobře si dřepnout, což umí každý malý dítě, všichni jsme to uměli minimálně někdy v minulosti, a teď to potřebujeme jenom reaktivovat. Hodně lidí má zatuhlý kyčle, už jako by v relativně mladém věku, mezi 13. a 15. rokem, tak spousta lidí už si nedřepne vůbec. To je něco, co potřebujeme takzvaně heknout, nebo to prostě, prostě rozsvičit. U kancelářských dřepů velká výhoda, že nepotřebuju velkou kloubní roztažnost, protože cvičí jenom se židlí a na tu židli si vlastně jako sedám. Takže každý, kdo si dokáže sednout, což jsme asi všichni v pracovním procesu, a dokáže si zase stoupnout, tak může provádět tady ten cvik který vlastně nevypadá úplně 100% stejně, jako když si sedám na židli, protože to víc kopíruje to, jak bych třeba sedal a zvedal činku nějakou jakoby v tělocvičně, když mám nějaký třeba náklad naložený. Můžu to víc ty svaly vlastně napnout, mám na to takovou specifickou metodiku, ale vlastně když to popíšu jenom takhle jednoduše, tak jde o to, že si sedám a zvedám se, aktivuju ty svaly na nohách, který můžu aktivovat vlastně ještě nějakým extra napětím. To znamená třeba na workshopech a kempech, tak děláme to, že si vlastně sedáme aktivně, a zvedáme se aktivně, aby vlastně jsme maximalizovali tu svalovou tenzi, což je základ toho, aby to fungovalo i za krátký čas velmi efektivně, aniž byste potřebovali se potit půl hodiny v tělocvičně, abyste to mohli udělat hned v té kanceláři, když vidíte tu červenou mašli na klice a odcházíte třeba z místnosti. Co mám jako já dělat, když třeba jsem ajťák a fakt jsem zvyklý jako sedět a fakt jsem celý život jako nic nedělal. Jak to toho mám jako si jako nastartovat, protože přesně tady říkáš, jako to psychičnost se určitě zlepšuje na základě toho fyzična, co jsme tady říkali, tak jak jako na to, protože tam ten návyk třeba není dlouhodobý a už třeba k tomu cvičení mám i odpor, protože celý život nic nedělám, tak i kdybych jako měl, ale ono to jako nejde. Rozumím. Tam jde určitě o to budovat ten zvyk velmi Pomalu, pozvolna a konzervativně. A vlastně nejlepší třeba v ETERu, co najde o budování zvyků, tak je myslím si kniha Atomové návyky od Jamese Cleara, který strávil opravdu velmi dlouhou dobu zkoumáním toho, jak se tvoří zvyky. On je bývalý vlastně výkonnostní atlet, takže hodně zná i tady tu stránku. A vlastně po nějakém zranění tak se snažil dostat zpátky a zamýšlel se víc jako nad tím životem, jako mnoho zraněných atletů. A vlastně začal se víc zabývat tady tou zvykotvorbou. A ta jeho kniha je vlastně jako velký mezinárodní bestseller a velmi zajímavý marketingová studie, ale to odsunu teďka stranou. Nicméně v praxi to, co on říká, proč já vlastně začínám tady s touhletou knihou o ní mluvit... Protože ono se to bude zdát, že to tak blbí, že to nemůže fungovat. Jo? Ale i ten jeho příklad, jeho úspěšné publikace ukazuje, že to funguje, protože to, co on radí tak je začít s tak malou dávkou, že až se ti to bude zdát jako to hloupý, že je to blbost. Jo. Takže už jenom to, že v tvým případě jako vstaneš a předtím, než někam odejdeš, tak prostě třikrát dlouze táhle vydechneš. Něco, co na tebe netklade vlastně žádný nároky. Já bych ti třeba ani nedoporučoval začínat těma dřepama, protože to by zjistil, je, hele, mě potom bolí nohy, nebo ježíš má zadýchal, jsem se trochu spotil. Je tam nějaký diskomfort, který je sice malej, ale vlastně tam je. A za dva týdny, za měsíc, za dva měsíce, do půl roku tě to přestane bavit a řekneš si, hele, mě to za to nestojí vlastně. Ne, že by ty cviky a cviky musely být pořád stejný, já to taky nedělám každý den stejně rok, to ani není přirozený, někdy to děláte, někdy ne, ty zvyky se různě mění, někdy samozřejmě hektičnější doba v práci, jak nemám tolik času na to, někdy zase to uvolněnější, nebo je to moje priorita prostě, tak tomu dávám víc času. Nicméně v praxi začneš něčím, co je až tak jednoduchý, že vlastně nepotřebuješ vůbec žádný úsilí, abys to praktikoval. Dobrý příklad je třeba pro lidi, kteří chtějí začít běhat, že si jenom obojou běžecké boty, pak si je zujou a budou dělat to, co dělali předtím. Fakt jako extrémně jednoduchý. A to se vyplatí, protože takhle vy vlastně v tom mozku budujete už ten základ. To, co si pojmenoval, že tam není ten odpor, protože to je vlastně jako ta zvykotvorba je o tom, že ty si to nezhnusíš net začátku, a to je velmi vidět třeba na jednom z mých asi nejznámějších zaměření, což je chladová terapie, protože tam je extrémně důležitý, že pracujeme s něčím, co je potenciálně nepříjemný a může to být i hodně nepříjemný, jako je velký pocit zimy. A tam je to krásně vidět, že je klíčový začít tak malou dávkou chladu, aby byla pro vás extrémně jednoduchá a vůbec to nesmí mít výzva vlastně z začátku, pokud máte být úspěšní dlouhodobě. Pojďme klidně trochu rozebrat tu chladovou terapii. Můžeš to nějak přiblížit, v čem to spočívá? Jestli lezu jenom do studené vody, nebo vykopu led na jezeře a potápím se v jezeře, nebo jak to vypadá, co to obnáší? Klasicky, když to budete chtít někde ukázat vizuálně, žeho? třeba do prezentace, tak nejli vypadají lidi, kteří trčí z ledu. Ideálně jako z 15 cm vrstvy ledu z nějaké jako vykopané jámy. To je fajn, dá se to dělat, je to relativně dost jako náročný, bude to stát spoustu energie, takže takhle nezačínáme. A začínáme naopak tak jednoduše, že třeba na to dělám vlastně poměrně úspěšnou sérii firmních workshopů, že dáváte ruce do kyblíku se studenou vodou. A když máme třeba 30 účastníků, tak ty kyblíky jsou tam 4 nebo 5, a každý je jinak studený. To znamená, dělám to pro lidi, kteří jsou, řekněme, 20C a uším, jakoby začíná být zima, takže tam máme kyblík, kde jsou asi 4 kostky ledu na 5 litrů, takže je to opravdu jako velmi moderovaně nestudený kyblík. Pak máme kyblík pro vyzývavé, protože občas někdo řekne, já se otužuju 6 let, tak co so mi tady pomůžou kyblíky? No, pomůžou, protože zima vám je nejvíc na končetiny, takže pro tady ty ledoborce, starší, zkušený, tak tam toho ledu naházíme víc, takže taky po dvou, třech minutách taky je to pro ně poměrně výzva tam mít ruce. Samozřejmě tohle ukázka v domácím nebo home office třeba prostředí, tak ideálně si tam dát i nohy nad kotníky a ty ruce tam máčíme vlastně nad zápěstí. A to jsou, když se na to podíváme nervově, tak velmi důležitý až jako klíčový části těla, ještě společně s obličejem a čelem, což je zase něco, co si spíš namočíte doma, než v práci, ale je dobrý o tom vědět a praktikovat to třeba ráno i večer. Protože dal by se tomu říkat jako pět bran, vaše chodidla, to je zase čínská medicína má ráda, tady ty poetické názvy, dvě chodidla, dvě dlaně a obličej, respektive části zase nohou, ta spodní, kotník až prsty, na rukách zápěstí až prsty, tak jsou z úhlu pohledu nějaké termické regulace, ale i nervové soustavy v velmi, velmi důležitý části těla, protože mají vlastně mnohem víc nervových zakončení než ten zbytek těla. Z různých důvodů třeba hmat. Že? Dlaně potřebují hmat a ten hmat musí něco přenášet, a jsou ty nervy, kterých je v dlaní třeba víc než ve zbytku paže dohromady, to znamená my tím, že chladíme tady ty, já tomu říkám, konce končetin a ten obličej, který, jak říkám, schladíte asi spíš doma než v práci, hlavně pokud dámy jsou nalíčení, jak asi se nebude taky jako pomývat v obličej, nebo pánové, jaký ne, vždycky se jako budou nořit do ledového kýblíku v obličej, <laughs> hlavně když tam měli ruce třeba předtím. Nicméně tohle to jsou základní části děla, kterým ten chlad udělá velmi dobře a ten ledový kýblík nám umožňuje modulovat tu teplotu tak, aby to prostě pro toho daného jednotlivce bylo tak akorát. To znamená, někdo je výrazně otužlejší, někdo výrazně míň, to nevadí. Na kole taky někdo jezdí rychleji a někdo pomaleji, ale většina lidí může jezdit na kole. A podle mě ledové kýblík a vůbec chladoterapii může praktikovat úplně kdokoliv, jako úplně kdokoliv, od malých dětí až po seniory, lidi, kteří nenávidí zimu, lidi, kteří milují horko, milují zimu, prostě úplně kdokoliv. Ale musí dobře vybrat tu formu. A to bývá největší otazník, Protože stejně jako když si začít sportovat a nikdy jsem nesportoval, jak si to říkal to předtím, tak ten přístup je vlastně jako klíčový. Měsíc se dokáže vyhecovat kde kdo, jakýkoliv prostě hlavně lidi že, z pozic managementu, tak jsou v tom dobří, že to tam prostě jako narvat. Ale tam můžete rvát chvíli, ale dlouhodobý řešení to nebude. Jako málo kdo, pokud nejste jako nějaký profesionální sportovec, tak tam nevydrží rvát pět nebo deset let v kuse, už vůbec ne, třeba padesát. Takže jde fakt o to, aby to bylo příjemný, jemný, pomalý a ta chladová terapie v tom je velmi dobrý příklad. A ten podle mě nejefektivnější biohack, co můžete udělat, že lidi, kteří si pravidelně dávají ruce i v práci do ledového kyblíku, a to můžete udělat kdekoliv, že? Jako, tak dneska tady jsme ve firmách, že zdroje máme, protože let stojí pár desítek korun, marazáky taky máme, kýbl si seženu, že? voda teče. Takže kdo říká, že to nejde no fajn, možná je to pravda, možná je to jenom výmluva, že to nejde, že to jako nechcete dělat nebo nechcete zkusit, což je v pohodě, je to na vás. Nicméně v praxi, kdo to dělá pravidelně, tak zjišťuje, že to je mnohem lepší než káva, mimo jiné ten kyblík je mnohem levnější než kávovar a je výrazně účinnější. Kávu si dát můžete, to je v pohodě, ale pokud se chcete doopravdy osvěžit a povzbudit, tak ledový kýblík je za mě, mimo některé látky, které u nás nejsou úplně legální, tak nejjednodušší a nejsilnější možnost že možná ty pro firmy mít připravený pro zaměstnance ledový kyblíky někde v kuchyňce, aby se mohli osvěžit. Super, tak jsme se tady zmínili tři metody, co dělat s stresem a teď já bych se chtěl ještě doptat zpátky, jak to ten člověk jako pozná na sobě, kdy má vlastně vůbec ty tři nebo další metody implikovat. Jako první jako z pohledu jako fyzičná a i z pohledu jako dlouhodobě nějakého úplného vyhoření, kdy ten člověk jako úplně vypne. Dá se to nějak poznat nebo byste tohle ukázal u toho člověka? Úplně nejjednodušší formát je ten, že tyhle ty cvičení jsou užiteční pro kohokoliv, protože oni vám vždycky, ať už jste kdekoliv, tak vám zlepšují tu situaci. To znamená, nejjednodušší recept na úspěch je to dělat, protože když máte stres a dneska zaručeně každý z nás má víc stresu, než je fyziologicky přirozený. To bychom mohli dlouho o tom hovořit, jak to je a proč to tak je, ale v pravěku třeba, kdy my jsme se vlastně vyvíjeli, ten náš systém desítky a desítky tisíc let, tak vlastně vy jste měli stres jenom určitou dobu, jako lovíte nebo někdo na vás útočí a podobně. Ale to, aby se dělalo jako dneska, že komplexně jako deset let v kuse jste na nějaký pozici pořád řešíte nebo přecházíte z jedné přestresované firmy do druhé, to není špatně, ale žijeme v jiné realitě, než jsme byli tehdy. To znamená, že každý z nás potřebuje to uklidnění podporovat maximálně možným způsobem, že ať už jste kdekoliv, v jakékoliv situaci, tak se vyplatí dělat přes den aktivační nebo uklidňující dechový cvičení, prostě navýšit si tu míru pohybu nebo si pořídit ledové a dávat si tam ruce pro ten pozitivní vlastně termický nebo hormetický stres. Teďka jak poznat, že už je to ze mnou špatný a že bych měl jako dupnout na tu brzdu a jednat víc než jenom, že dělám 30 sekund uklidňujícího dechového cvičení každou druhou hodinu nebo něco takového. Tak vlastně velmi dobrý ukazatel je, když sportujete, tak vy pokud máte málo energie, jste nevyspalý, přepracovaný a podobně, tak poznáte, že ta sportovní výkonnost jde dolů, což je velmi dobře vidět třeba i na nedostatku spánku, protože pokud dlouhou dobu už spíte. Samozřejmě musíte se někdy vyspat, abyste poznali, jako, že předtím to bylo špatný, že to může být lepší a že pokud jsi, jako začnete něco měřit a půl roku jste prostě ve stavu chronického stresu a vyčerpání, tak to nepoznáte úplně, že nevíte, jak dobře na tom můžete být. Velmi zajímavé je proto si odpočnout jednou za čas a pořádně se vyspat a dát si třeba i čas mimo rodinu hodně se bavíme s klientama o tom, že dovolená fajn si to dovolit a odjet s manželkou a třema malýma dětma k moři, nebo dámy s partnerem a dvěma čtyřma, nebo jedním, nebo žádným a prostě dětma. Ale v praxi e, není to bude dovolená jako taková, respektive není to odpočinek jako takový. Protože asi všichni známe z praxe, že toho stresu, který máte, ještě jako, nedej bude, když se něco pokazí, že, jo, že, jste mysleli, že tady máte rezervovaný hotel a ono nějak jako to tam neprošlo tím systémem. Tak to je něco, co způsobuje je samozřejmě nadnou dávku stresu a úplně si u toho jako neodpočnete. To znamená, ty reální cykly odpočinku by měly být o tom, že jste fakt někde sami pro sebe a ideálně tam buď cvičíte aktivně něco fyzicky, nebo třeba se zabýváte různá psychogenickými cvičením a ono to nemusí být moc dlouhý, ale mělo by to být jako intenzivní. Někomu to vyhovuje jako o samotě, jsou různé formy, já mám kamaráda, co provádí vlastně vedoucí firem takzvaným jako Vision Questem, že jsou lidi třeba jako bez jídla, někdy i bez vody vlastně v lese, třeba i vzhůru delší dobu, což samozřejmě není fyzický odpočinek, ale je to velmi jako hluboký mentální odpočinek, což je velmi, velmi cený, můžu potvrdit i z vlastní zkušenosti. Ale může to být i něco, že prostě, pokud rádi běháte, tak se zavřete na nějaké vysokohorské chatě a běháte po okolí a víte, že si skvěle odpočnete mentálně, samozřejmě moc fyzicky, ale pokud třeba nejste tak až fyzicky aktivní, jak byste chtěli v průběhu roku, tak je to skvělý odpočinek. A nebo naopak, když jste prostě fyzicky už, jako, že kombinujete třeba náročnou manažerskou pozici ještě s poměrně aktivním sportem, tak nebo třeba dělat obráceně a zabývat se právě něčím spíš, jako je ta psychogena nebo meditace v sedě. A klidně odjet na nějaký jogový nebo meditační retreat, takových jako možností u nás i v zahraničí je poměrně široká řada. My teďka chystáme třeba spánkový kemp, který se bude cíleně zabývat tím, jak dobře spát, regenerovat a odpočívat a jaký rutiny si vodné, takže si odpočnu v tom kempu a ještě si vodné specializované rutiny, které nám pomáhají vlastně v spánkové hygieně, což je jedna z úplně nejdůležitějších jako částí našeho dne, každýho jednoho dne. Jak je implementovat vlastně v tom běžném praktickém životě, když najednou ten spánek jako začíná být něco, z čeho spíš ukusujeme, než že bychom to prioritizovali. Takže tímhle tím způsobem a poznávat, samozřejmě se sledovat neustále, protože to je důležitá věc, my většinou ty signály k nám chodí, ale my je velmi úspěšně ignorujeme. Samozřejmě občas je potřeba se kousnout a dělat, tak to jako je, ale nemělo by to být prostě dva roky v kuse. Jako samozřejmě pokud jsem manažer na špičkové úrovni a mám jako řadu takových přátelí klientů, tak prostě se může stát, že tři měsíce, čtyři, Někdy půl roku jako je to takový žavý, tam o to důležitější je ty krátké pauzy v průběhu pracovního dne, trochu se odstresovat, udělat si těch pár dřepů a tak dále. v to zní extrémně jednoduše, ale 100 lidí, kteří to začali dělat, tak mi potvrdili, že se cítí jinak a výrazně líp. Takže ono to zní hodně jednoduše a o tom to je, protože já jsem to, bych poskytoval jako jednoduchý a praktický nástroj, nepotřebujete nic složitýho, nikdo z nás nepotřebuje, protože ani složitý věci se nedostanou do té praxe. To musí být, jak říkal Einstein, musí to být tak jednoduchý, jak to jde. Ne jednodušší, protože to musí fungovat, musí to splňovat nějaký základ. A musí to být fakt až tak moc jednoduchý, aby jsme to mohli do té praxe zařadit. A pak cvičit a samozřejmě, když ta energie ubývá výrazně, kvůli třeba nějakému jako hodně náročnému období, nebo jste na nějaké nové pozici, která že se tam jako rozkoukává, nebo přijdete do jiné firmy, kde je to kultura je taková ještě rychlejší a aktivnější, tak určitě doporučuji i suplementaci nebo doplňky stravy, které můžou být velká pomoc vlastně v rámci toho aktivního tempa, ale ne stimulanty, které vás naopak můžou ještě jako víc podkopat, třeba kofein, klasický suplement, ať už v kávě nebo v tabletách nebo v různých vlastně jako třeba přípravcích. Kofein třeba dělá to, on vám nedává energii, on vám blokuje receptory na adenosin, takže vy necítíte únavu, ale to jste moc nevyhráli, spíš jako začínáte prohrávat na plné čáře, protože vy jste unavení a ještě to ani nevíte. A spoustu top manažerů zase z mé zkušenosti 6 až 8 k v denně není problém. Je to velký problém, pokud pijete 8 k v denně, takže pojďme to řešit a hodně manažerů, který se vlastně strávilo takhle nějaký čas na různých eventech, kde jsem byl součástí, tak snížili kávu třeba na jednu, dvě za den a makali, najednou pochopili tu hodnotu v tom a makali hodně na tom, aby konzumaci kávy snížili a zařadili třeba suplementaci hořčíkem nebo magnéziem, občas, když je velký výpětí i vitaminem C nebo omega-3 a to jsou věci, které vlastně ten organismus přirozeně potřebuje, protože to vitamíny, minerály a věci, které potřebujete ve stravě, vy tam ve stravě dostanete jenom velmi málo a při dneska jste ve stresu asi tak pětkrát až desetkrát víc, než jsme byli kdysi, když rostly prostě tady ty všechny pilulky a věci jenom na stromech nebo byly v hlíně, tak potřebujeme i z mýho pohledu určitě doplnit touhletou formou, kterou nám vlastně jako moderní věda a medicína poskytuje. Ještě napadlo, jak si popisoval to běhání po lese, že třeba lidi jezdí na takový ty poutě třeba do Santiaga, nebo to je vlastně taky hlavně za účelem toho vyklidnění, že, jo, že jdou několik dní. Znám řadu lidí, kteří takhle šli, zase je potřeba pamatovat na to, že to bude fyzicky náročný, to znamená, ne vždycky je to vhodný, ale pokud právě chcete udělat třeba i nějakou transformaci, třeba Vojto, že se rozhodl, že chceš udělat skokovej, řekněme, přemostění k té aktivitě, což může být dobrý nápad a nemusí, to je potřeba zkusit, nebo jako se nadsítit, jestli cítíš, jako je to volá nebo ne, ale pak ujít i poměrně dost dlouhou trasu pěšky, kterou třeba jsem předtím nechodil, jak může být zajímavý transformační zážitek. Ale klasicky, já jsem v tomhle celkem konzervativní, doporučuji začínat jako z volna. Nicméně v praxi vlastně hodněkrát takový jako, jako velký, netušený transformační zážitek, jak může být lepší pomoc než chodit jako na krátký procházky, jako se vydat někam hodně daleko a vlastně vidět, hele, já jsem to tehdy zvládl, tak proč bych nezvládl teďka v kanceláři udělat si prostě pár dřepů nebo víc, tři patra v průběhu obědové pauzy. Dobrá, takže máme tady teď teda toho zaměstnance, který se necítí úplně dobře, ať už je to kvůli stresu nebo čemukoliv jinému, o těchto technikách buď neví, nebo to nějakým způsobem nezvládá a má nějakýho manažera. Jak by k tomuhle měl ten manažer přistoupit? Co by měl dělat, když teda vidí, že se tohle děje? Vlastně manažer, když to vezmeme ještě jako o krok napřed, tak má dvě role nebo vlastně dvě pozice, že je tam jednak sám za sebe, takže musí se starat i o sebe, což je důležitá součást, protože většinou typický pro manažerský pozice je více zodpovědnosti, více potenciálního stresu a taky třeba delší pracovní doba. No a druhá věc je ta, jakým způsobem to, na co se ptáš, že jo? jak pracovat vlastně s těmi ohledy jako stres energy managementu pro ten tým. Za mě na začátek je určitě zajímavý udělat si nějakou jako startovací linku, to znamená ideálně pozvat celý ten tým na nějaký event, kde se o tom můžou pobavit. A to může být buď interně, není potřeba jako nutně zvát externího lektora nebo odborníka, ale říct si prostě, jak se cítíte teďka, jak byste se ohodnotili. Samozřejmě potřebuje to trochu nad tím přemýšlení, ale běžný prostě manažer, který jako pracuje běžně s datama, s číslama, jak si myslím, že je to velmi dobře schopen nebo schopná, udělat si nějakou třeba krátkou tabulku, a tak to dělám i já před školením, a prostě kolikrát týdně se cítíte ve stresu víc než jenom jako běžně, průměrně, a někdo řekne dva dny, tři dny, no, spoustu firm taky říká šest dní. to je dobrý, tak máte <laughs> pět dní pracovní týden, šest dní jste ve stresu. Třeba kolik toho stresu vám způsobuje osobní život. je velmi důležité rozdělit, protože pro někoho třeba polovina toho je to, že já se teďka rozvádím, takže třeba 90% toho stresu bude osobní život. Že? Takže s tím ten manažer úplně nedokáže pomoct s kořenem toho problému a dokáže to zohlednit. Samozřejmě to je velmi důležitá věc. Takhle, když vlastně ten tým si to řekne mezi sebou a ten manažer vytvoří to prostředí, což jako vnímám, že v tomhle hlavně ta role, kterou by manažer měl mít, vytvořit to bezpečný prostředí, kde se o tom můžeme pobavit. Když jsme třeba výkonný obchodní tým a jsme všichni jako skvělí obchodníci a velmi úspěšní lidé, a ne vždycky se to podaří, jo, ale v tom týmu nastavit tu atmosféru, že teďka tady nejsme o tom, aby jsme si honili triko, kdo si za ty provize koupil jako větší a silnější auto, ale kde nás to může jako dostat do budoucna, protože já pracuji s širokou řadou obchodních zástupců i z některých firm, které jsou na špičce ve svém oboru v Česku i v zahraničí, a je to vidět, ono se to vybírá tu daň, že jste jako že jste nejlepší sportovec, tak vlastně e, taky to může být, ono se to zdá jako, že jedete bomby, jak říká jeden můj kamarád, taky z fitness průmyslu, ale vlastně praxi ten člověk jako je unavený a potřebujete to nějak řešit. Takže i si tam dát tu, jak se říká v čínské medicíně, tu jinovou stránku, nejenom to jako jsem dobrý, jedu, valím, buším, ale taky jo, jako občas nemám energii, nebo doma třeba to úplně nezvládám, což bývá jedna z vlastně, jak se bavili o těch příznacích toho, že mám méně energie, než bych měl mít, nebo dokonce, že směřuji k potenciálnímu uhření, tak jedna z vlastně takových varovných signálů nebo červených světel, který nám tam můžou blikat, tak je vlastně buď výkyvy nálad, anebo to, že někdy se přestávám jako ovládat. To bývá běžným v rodině, že v té práci jste jako decentní, že to zvládáte všechno, ale doma častěji třeba ujíždí nervy, protože jste přetížení hormonálně. To je vlastně jako věc, která se týká nervů a hormonů, což jsou dva nejdůležitější signalizační vlastně okruhy v těle. Tam je nějaká forma hormonální nerovnováhy, což je extrémní vypětí nebo dlouhodobý chronický vypětí, tak prostě se to někde bude projevovat. Může to projevovat i v práci, že třeba kolegům jako tak milí, jak byste mohli, nebo někdo přijde že a říká, co tady otravuješ, prostě to já nebudu řešit. Nebo jenom jako vás to napadne, že Maria je tady další člověk, co mě otravuje. A to už je špatný znamení, že v vlastně v běžné situaci, samozřejmě, když ano, když 20 lidí po vás něco chce, tak to třeba není úplně příjemný. Ale když je to něco jako běžného a vy se na to podíváte, ale já vlastně jako mě to ruší a štve mě to, že tady zase někdo leze do té kanceláře, vlastně už to je znamení. Hele, jo, vlastně už nejsem teďka úplně v pohodě, je toho na mě jako moc. Takže tam to nejjednodušší, co můžu říct, začít sám od sebe, cvičeníma, pauzama, nebo si naplánovat reálnou, odpočívací dovolenou i od dětí, od manželky, nebo od partnera, partnerky a podobně. A to je něco, co vlastně i v tom týmu se dá sladit, protože zase manažer může vidět, že nikdo z nás není stroj, nebo nemůžete tři roky naplno nonstop, stop nebo můžete, ale pak asi to s váma nedopadne úplně dobře. Takže otevřít tyhle ty témata a bavit se o tom. A samozřejmě, pokud máte možnost pozvat nějakého externího odborníka, který vám může zase mimo, protože, jak se říká, doma není nikdo generál, takže jako v rodině často oni ty rodiče to jako umí počítat jo, a vědí, ale stejně si zvou učitele matematiky, <laughs> aby pracoval s dětmi, že to jako v praxi jednodušší. Takže i v tom týmu je samozřejmě jednodušší se o tom někdy pobavit. Já znám hodně manažerů, který by to nepotřebovali vlastně tam zvát jako externího, protože se o to sami dlouhodobě zajímají Na základě třeba 20 leté manažerské praxe znají hodně ty věci jako z praxe a taky čelili různým věcem. Ale jak se říká, doma není nikdy někdo generál a jednodušší, když tam třeba pak i zkušenosti a sdílení toho manažera podpoří nějaká vnější, řekněme, autorita, někdo, kdo vlastně pomůže ten proces v tom týmu udělat hladší a zavést tam vlastně nebo pomáhat tam zavádět ty změny vlastně do praxe, což ta týmová práce v tom je skvělá, protože vy pak můžete se podporovat navzájem a to je to, co chceme. Co určitě nechceme, aby tam byl jeden osamělý bojovník, který se snaží pracovat na sobě a stress, energy management a tak dále a dělat řepy v průběhu a ty ostatní jako koukají, co se tady zase vyvádí. <laughs> Takže ideálně mít to jako skupinovou praxi a bavit se o tom, jak se cítíte, že se někdo cítí, že dělat dřepy v, v pracovní době hloupý, nebo že se mu nechce dělat dechový cvičení a tak dále. To je všechno v pohodě. To je potřeba se o tom otevřeně pobavit. Nějaká situace samozřejmě teďka nějaká bude za měsíc, nějaká bude za rok, ale určitě mít to otevřené prostředí a vzít to na druhou stranu nedogmaticky, protože každá praxe a každý člověk potřebuje prostě trošku jiný nastavení a podmínky, takže důležitá už je v tomhle velmi otevřená komunikace a nesouzení. Já teď přemýšlím, jak bych partnerovi vysvětlovala, že chci jít na dovolenou bez něj. To by bylo asi docela vtipná diskuze. Ale to je podle mě taky úplně klíčová věc vlastně v tom vztahu jakýkolivou lidí, který prostě jsou si blízký, jakkoliv, vlastně vysvětlit s láskou to, a my to třeba doma, jak se říká, taky řešíme. A jsme oba dva tak nastavený, že jako tomu rozumíme, ale je potřeba jako by určitě dát najevo, jako jo, mám tě rád, záleží mi na tobě a na našem vztahu. A právě to je důvod, proč já teďka potřebuji čas pro sebe, abych se dobil, uklidnil, zrelaxoval, udělal si nějakou jako samostatnou reflexi a mohl se vlastně i v tom vztahu, když se vyměneme třeba o vztazích, vydat do těch dalších kol prostě s tím jako plnou nádrží energie a taky nějakýma novejma myšlenkama, impulzama, kterými zákonitě přijdou, když prostě nejsem v neustálým sociálním kontaktu. Takže je to vlastně jako v té práci, jako dá to dobře vykomunikovat a nějak se navzájem pochopit. A... Přesně tak. Chtěl bys k tomu ještě něco dodat, co třeba lidi zajímá na přednáškách nebo prezentacích, které děláš na akcích? Mně napadá jedna asi nejklíčovější věc, která mě má velký úspěch, a to, že málo je víc než vůbec. Takže když se vám daří dělat aspoň malé změny i v osobním životě, tak to je vlastně to, co chcete protože stejně tak, jako když optimalizujete výrobní procesy jako v mezinárodní automobilce, tak to není tak, že najednou se něco někde zvedne o 30 ale vy uděláte někde prostě půl procenta, procento někde je jinak. A tím, jak se to naskládává v průběhu času a různých úrovní změn, tak teprve pak ty výsledky vlastně jsou zajímavý i v těch číslech. Takže i v tom našem osobním nebo pracovním životě, tak začít s málem, jak jsme mluvili u toho třeba běhání, dám si boty, zuju si boty, dudělat, to, co jsem dělal předtím tak vlastně i to, že jednou dlouze táhle vydechnete, když jdete po ulici, tak je skvělý start a nepodceňoval bych tady ty mikrověci, kdy fakt vám přijde ta myšlenka, že byste mohli něco udělat, tak jednou dlouze táhle vydechnete a to je skvělý start, kdybyste dělali jenom jednou jediný dlouhé táhle výdek přes den, tak to je pořád bodo víc než nic a je to skvělá odrazová plocha, kdy za další týden, měsíc nebo rok se můžete dostat na netušený úrovně vašem stres a energy managementu a třeba v tom pomoct i kolegům nebo týmu, manažerovi, že ty příklady táhnou a nejlepší je samozřejmě ten osobní žitej příklad. Tak jo, tak to je moc hezký závěr, takový motivační. My moc děkujeme, že jsi přišel dneska, že jsi s náma tohle téma probral, protože je velmi důležitý, věřím, že pro jakýhokoliv posluchače a děkujeme, že jsi přišel. Necháme kontakty na tebe v popisku pod epizodou, případně i odkaz na tvoji knížku a na ten spánkový weekend. Já děkuji moc za pozvání, bylo byl velmi příjemný tady s váma otevřít ty témata a díky moc za možnost tady osvětlit zase některé ohledy, na které jste se ptali, takže díky moc. Moc děkujem. Tak jsme se dostali na konec našeho povídání. Sledujte nás na LinkedInu, Instagramu nebo vám napište váš feedback na infozavináč program HRVine.cz po případě nám napište do podcastových aplikací. Naslyšenou zase za 14 dní.